Hello. Are you ready? Now. 3, 2, 1, 0. Every day I'm shuffling. Hello. Are you ready? Now. Tak, generace Cyklon. Právě tyhle horské je podobná ta Prátru Super 8. No, to je Super 8 bahn. No, Super 8 Pinfari, no, od firmy Pinfari. Tak jdeme. Okay. Tak jo. To si nechte. Když tak to máte pak další zadarmo. Nebo dával jsi mu ten žeton nebo ne? Co? Dával jsi mu ten žeton nebo ne? Jo. Já mám žeton, vole. Jo, Mirka nevybral. Tak jo, Cyklon s Mirkem. Tady s Kolouchem, Litlem a Vikáro se nevidím, buď jsem slepý, anebo se ho nemůžem přiblížit. Nevím, někde tam bude. Kurva, to je těžký nějaký. To bude adrenalin. Na já. Pak já budu křičet, tak tě baka uši, jo. Ale baka. Je to urazí hlavu. A sex. Pakera tyče! Tyče do tyče! Je tu konec! Super, super. Jseš bohatý. Nechme si to. Ty by máš od tyče do piče. No jasně, jako ty. A co s tím mám dělat? Si je nech, ne? Hele, čum, já ti si kážu. Musíte vědět, že jdeš za vole. Já nejdu na to zamrzit. Tady má ode mě tenhle pečos tabr, ale vůbec na něm nebyl, jo? Ale ty je třikrát. Já ne. Jsi to nech. Tak já jsem, a dáme si to lákteč. Já jsem tam.